low swing. The Scott Bus se jmenuje It Don't Mean a Thing If It Ain't Got That Swing. Tedy vůbec nic nemá smysl, pokud to neswinguje. Samozřejmě je nám trošku líto, že to nebylo být v tom přírodním amfiteátru, jak se tady říká, ale nedá se nic dělat, počasí nepřálo, zkrátka. No, dámy a pánové, my vám tady dnes hodláme předvést i koncertní program, který nazýváme nejkrásší kusy z repertoáru. Tak samozřejmě je to takzvané best of, že jo. Ovšem tady právě vyvstává zásadní otázka, co jsou ty nejkrásší kusy, protože to je samozřejmě strašně subjektivní záležitost. Já si myslím, že pokud někdo z vás třeba lehce, jak si zná náš repertoár, tak si může vybrat nějaké svoje favority. Chlapci, jak každý z nich by sestavil ten program asi úplně jinak. No, já jsem o tom teda dost dlouze přemýšlel, trápilo mě to a pak jsem se rozhodl, že to skutečně řeším demokraticky. A tak jsem ten program sestavil já sám a vám se bude líbit. Dámy a pánové, ještě jednou orchestr, který vám stanu tvářit vás, jsou moji Melody Makers. Měli hrát v tom přírodním amfiteátru, tak jsme jako počítali samozřejmě i s tím horším počasím. Byli jsme na to zkrátka připraveni, takže právě hned začínáme jedním slavným romantickým foxem z pera Kamila Běhounka z repertoáru R.A. Dvorského a jeho Melody Boys. Je to píseň Sám s děvčetem v dešti. Takovou milou kadenci na housle předvede populární lázeňský houslista pan Jiří Sládek. Thank you.
Ďakujem.